Já jsem moc rád, že jste mě pozvali, že jsem mezi vámi tady dneska mohl přijít sice v takovém jakoby méně atraktivním čase, ale přichystal jsem si tedy pro vás několik takových praktických ukázek, praktických doporučení, protože jednak v tom projektu SIPO, nebo nejenom díky tomu projektu SIPO, jsem měl možnost prostě být v kontaktu s, řekněme, desítkami škol a ředitelů a stovkami učitelů. A ty věci, na které vás tady budu upozorňovat, které třeba budu říkat nějaký tipy, tak jsou to všechno věci jakoby z praxe, které víme, že teďka ty školy třeba řeší. A zaslechl jsem tady i nějaký nárokovaný hardware a takovýhle věci, tak bych se pak k tomu klidně třeba dostal, jaký jsou i třeba doporučení toho vybavení, co by si třeba školy měly jakoby pořídit. No a druhá moje taková role je, že vlastně jsem v podstatě, když to řeknu, středoškolský učitel, který v současné době učí ICT, všechny ročníky na Liceu Březové, což je škola, která, to liceum je vlastně střední škola, která jede výhradně, už několik let jakoby výhradně online distanční formou, takže jsem si pro vás připravil i nějaké takové jakoby reálné ukázky z toho, co teda třeba já mám v tom e-learningovém systému a upozorním vás na pár takových záležitostí, na které si třeba můžete dát pozor. Já vím, že máme hrozně málo času a že je to takové strašně komplexní téma. Takže budu moc rád, když mi dáte v průběhu té prezentace prostě dotazy na to, co vás třeba konkrétně zajímá, abych se tomu mohl jakoby věnovat. Já jsem to rozdělil do několika částí. Ta první je jako to, co bylo asi první problém, jakoby tvorba vůbec těch materiálů. A potom se podíváme na to, jak nastavit pravidla komunikace s rodiči, s žáky, a řeknu vám i pár takových prostě nepříjemných věcí z praxe, a kterým se ale můžete díky tomu, že vám to řeknu, vyhnout do budoucna. No a nakonec bych to zakončil reálnou ukázkou toho, jak třeba funguju já, jakým způsobem třeba zadat úkoly, protože ono to není jenom o té technice, ale ono spoustu věcí se dá řešit metodicky. Takže to jsou témata, které jsem si pro vás připravil. Do ničeho vás nebudu vůbec nutit, můžete klidně se posadit a jenom poslouchat. Ale když byste si chtěli pár věcí vyzkoušet, tak mám pro vás připravený takový nějaký záležitosti, které si můžeme teď hned jako online vyzkoušet. Takže to vás, na to vás pak upozorním. Takže už jsem mluvil hrozně dlouho. Já teda poprosím paní Kuchyňkovou, nebo kdo to, paní Kestříkovou, výborně, tak to je teda žena na svém místě, protože já jsem to ještě někdo řekl, už tam mám ten slide, tak to je bezvadný, moc děkuju. Já když jako to začalo celý, tak vlastně jsem dostával periodicky, hlavně třeba od ředitelů škol, dotazy typu, v čem máme teda začít dělat? Jako pořád tam byla taková otázka, jako že doporučte nám nějaký program, nebo máme si teďka něco koupit, nebo jakou technologii máme zavést, nebo co máme dělat, máme si, já nevím, skenovat knížky, máme dělat online výuku a tak dál. No, hodně těch učitelů se zkrátka potýkalo s tím, že začali jako tvořit nějaký materiály, v podstatě na zelený louce, anebo byl takový druhý přístup, že vlastně začali nějakým způsobem digitalizovat to, co už mají, nebo to, co už dělají. Určitě jste viděli na YouTube spoustu různých videí, kde třeba matikáři začali prostě vysílat na YouTube, založili si kanál a dali si třeba notebook před tabuli a prostě začali jakoby v podstatě převádět tu svoji prezenční výuku pomocí nějakého třeba zařízení, které měli zrovna k dispozici. Viděl jsem hodně i matikářů, co točilo na mobily. Tak prostě začali jakoby nějakým způsobem využívat to, co měli. A pak přišel takový jako s tím dotaz, nebo takový spíš řekl bych ostych, jo, že se ty lidi začali ptát, jako v čem mají třeba dělat grafy, aby to bylo hezký, jo, aby to bylo prostě jako nějak jakoby z jejich pohledu na úrovni, aby to prostě bylo graficky pěkný a tak dál. A tím jako se to tak začalo trošku, bych řekl, zabíjet, jo? Protože
tam hodně, hodně pak jako se soustředili na to, aby udělali něco graficky dokonalého, ale vůbec jakoby si neuvědomovali, že v té době, a já teda myslím, že to platí pořád, tak jde hlavně o rychlost. O to, aby to bylo prostě pro ty děti nějakým způsobem stravitelné, aby se k ním dostalo to, co má. A když ten učitel vám, když ty děti chodí na prezenční výuku a jsou na toho matikáře zvyklí, na jeho písmo, na jeho styl výkladu, a když on se nahraje na mobil a na tom mobilu prostě ty děti vidějí toho matikáře, vidějí i tam, jak kreslí na tabuli, tak jak jsou na ní zvyklí, tak ono není potřeba prostě mít nějakou dokonalou, já nevím, kružnici v GeoGebře nebo něčem takovým. A to je taková první věc, kterou bych vám poradil, abyste řekli třeba vašim učitelům, vašim kolegům, abyste se opravdu nesnažili být dokonalí. Já to vím moc dobře ze své vlastní zkušenosti. Když jsem začal dělat úplně před, já nevím, třeba 10 lety první videa, tak jsem to stříhal různě a strašně jsem se s tím hrál. Ale teďka jsem zjistil, že vlastně já jsem potřeba rychle pomoct. Tak jsem přes víkend založil jsem video, výuka, kanál YouTubeový, no a prostě začal jsem tam rychle vysílat. A můžu říct upřímně, to už říkal mockrát, tak to není žádný tajemství. Já jsem některé ty videa po sobě ani vůbec se na ně nekoukal. Prostě mě to bylo úplně jakoby jedno v tu chvíli. A hodně mám teď z praxe jako dotazů, že se ty lidi třeba bojejí, stydějí se, ptají se mě, jak mají technicky zabezpečit, aby to video si mohli třeba studenti prohlídnout, jenom jejich studenti v e-learningu, aby ho nemohli si nahrát a tak dál. Takže k tomu se potom asi dostaneme v té metodice, ale já jenom teďka vám chci říct, že takové první poselství jako je, aby se ty lidi nestyděli vytvářet materiály, protože český učitelé jsou strašně šikovní a umějí toho opravdu hodně. A ta technika, já vám ukážu za chvilku, že ty aplikace, které k tomu jsou potřeba, tak není potřeba ani nic kupovat. Jo? Je to prostě, všechno to máte na dosah ruky, akorát o tom třeba ani nevíte. A asi jediná věc, kterou bych poradil kolegům z praxe u tohohle je, dejte si pozor velký na autorský zákon. Ono teďka byla prostě krize, všichni nad tím mávali rukou na ten internet, na YouTube, ale i třeba na různé weby škol se dostali prostě výukové materiály, které docela těžkým způsobem začaly porušovat autorský zákon. A ty učitele v tomhle tom jako, já vím, že říkám strašně nepříjemnou věc, jo, ale je to tak a pak někdo prostě přijde, krize ne krize, krize pomine a řekne, hele, vy tady máte oskenovaný učebnice na webu školy, to asi není úplně v pořádku. Takže to bylo jakoby asi největší problém, který nikdo tak nějak moc nechtěl řešit, podobně jako se moc neřešilo GDPR, k tomu se dostanu za chvilku. Ale prostě jde o to, aby ty lidi tvořili, aby začali něco dělat a aby zkrátka se nebáli, aby se nestyděli. Poprosím teda další slide, na kterém to budu ilustrovat. Tak tohle to je ani tak moc vlastně, když to řeknu upřímně, není tak důležité, co tam je. Je to taková moje definice, moje vnímání toho, jak se třeba někteří ty učitelé teďka projevují a je to vlastně jakoby ilustrace toho, jak třeba to může někdy dopadnout. Já o tom hnedka řeknu, o tom obsahu toho grafu, ale já jsem vám ho teďka ukázal kvůli něčemu jinému. Všimněte si, že ten graf je od ruky. Je nakreslený prostě úplně jakoby, můžu říct, může vypadat, že je nedokonalý. On není dokonalý, je takový jakoby ledabilý, že jo, to může vypadat, ale já jsem ho nechal na schvál takhle, tak jak je, tak jak bych ho nakreslil na tu tabuli, tak to je něco, co mi zabralo daleko méně času, než kdybych to musel někde dokonale dělat v nějakém grafickém editoru. Udělal jsem jednoduchý náčrt. A vůbec nikomu to jako nevadí, nebo já nevím, možná zatím v chatu napište, jestli to třeba někomu vadí, ale je to zároveň takový první trik, který u těchto těch nákresů můžu prozradit. Jo? On to žádný trik není, není to žádná novinka. Zkrátka, když něco takhle uděláte od ruky, tak těm lidem, kteří se na to dívají, těm žáčkům nebo já teď vám, tím dávám celkem jasně najevo, že jsem udělal nějaký materiál, který jsem udělal vám na míru, že to není nějaký clipart, že to není nic, co jsem už hotovýho stanul z internetu. A najednou se na to díváte jako úplně jinak a najednou jako je z toho jasný, že jsem to prostě dělal já, že to je moje osobní záležitost, kterou jsem udělal pro vás a nikdo se nepozastaví nad tím, že třeba, já nevím, ty
čáry nejsou úplně dokonalé, vodorovné, že tam třeba nemám všechno tak jak prostě úplně, aby to lahodilo oku. Ale prostě spíš se budeme teda bavit o té problematice. No a teď teda k obsahu toho grafu. Tohle bylo veliký pro mě třeba poučení a zklamání. Já jsem viděl strašně moc učitelů, kteří začali jakoby produkovat obsah, založili si třeba na YouTube kanály, začali na Instagramu vysílat a najednou jako oni dělali, co mohli. Některé ty věci a ty materiály byly z pohledu technického takový diskutabilní, některé byly z pohledu metodického naprosto šílený. To můžu říct úplně upřímně. Ale nebylo jich moc, hodně jich bylo prostě jako fajn. Jo. A teďka ty učitelé to dali ven a bohužel prostě, když se na ten graf podíváme, tak se doslechli třeba od, ani ne tak od rodičů, ale jako třeba kolikrát i od svých kolegů, jak to mají nedokonalý a jak je to prostě všechno špatný a jako by to živili i ty pedagogové, i ty jejich kolegové třeba z celé republiky. Jo. Takže to mě třeba hodně překvapilo a tahle vlna úplně jakoby neskončila. Když jsem teď viděl třeba ministerstvo školství, co udělalo zase udělali to nejlíp, jak mohli, prostě nechci to vůbec hodnotit. Jo, ale když jsem viděl tu vlnu těch nenávistných komentářů, která tam prostě přišla pod ty videa, že jak se diskutovalo, jestli kruh a kružnice a tak dál, tak tohle to hodně lidí jako mohlo odradit. Jo. Takže já jsem vám chtěl jenom říct, že tohle je moje rozdělení a že je to moje zkušenost, že zkrátka zla je víc, nebo zlo je víc vidět, je víc slyšet a na sociálních sítích vůbec, ale jako neznamená to, že ho je víc, takže jako nebojte se tvořit prostě, jo, je to, vždycky se najde někdo, kdo vám řekne, že to je úplně špatně, že to je blbě, že by to udělal líp, ale jakoby ten prostředek, jo, vlastně to, co tady mám, tak to jsou pro mě úplně úžasné zjištění, to jsou pro mě prostě lidi, kteří začali něco dělat, nebáli se, nestyděli se. Chtěl bych ještě říct jednu věc, chtěl bych tady vyvrátit jednu naprostou hloupost, která se pořád opakuje. To absolutně nesouvisí s věkem. Nesouvisí to s pohlavím, nesouvisí to s věkem a už vůbec to nesouvisí s tím, jestli ta škola je na vesnici nebo ve městě. Jo? A zkrátka, odsud dál je to paráda. Ty učitelé začali něco tvořit, začali prostě být užitečný, děti a rodiče to celkem jako přijali s povděkem, no ale prostě najde se vždycky někdo, kdo vám řekne, že to je na nic a i jsem zažil, že už se ty školy v rámci nějakých konkurenčních bojů pomlouvají, takže tohle to prosím jenom berte tak, že je to samozřejmě s nadsázkou, ale on to tak je, prostě to je Gaussova křivka a v tom školství jsou lidi skvělí, jsou tam lidi, kteří nejsou skvělí, jsou tam lidi, kteří nenávidějí děti, jsou tam lidi, kteří milují děti. Prostě Gaussova křivka je to normální rozdělení, rozložení populace a proč by nemělo platit u učitelů, u profese učitelský. Takže prostě na těch sociálních sítích tyhle lidi moc vidět nebyly. Jo? Určitě se mnou třeba někdo nebude souhlasit, nebo třeba budete mít naopak podobnou zkušenost. Budu rád, když se na to třeba zeptáte, nebo k tomu něco řeknete do chatu. Nemám vůbec patent na rozum. A možná, že dokonce třeba mluvím v rozporu s nějakým předřečníkem, jo, tak je to všechno možný. Ale o tom se můžeme pobavit. Tak, můžeme jít na další slide, kde už teda bych teďka ukázal nějaké takové praktické věci. Takže když už se opravdu nebojíme, když už jakoby zase ten ředitel měl by jako se postavit za ty lidi, ale měl by tam být zase někdo, kdo, než to třeba půjde ven, by se na ten materiál podíval třeba aspoň z hlediska GDPR. Jo. Zase o tom budu trošičku mluvit až později, ale to byl velký nešvar. Tak, v čem začít tvořit? Já jsem měl za tu dobu moc webinářů a různých konzultací, hlavně třeba s malotřídkama, který prostě říkali, no a my máme jenom třeba počítač tady a nemůžeme si teďka nic koupit a v čem teda a co máme dělat, jo. Musím říct, že i v tom projektu SIPO bylo představených v těch webinářích hodně nástrojů, které už máte k dispozici, máte je zadarmo a můžete prostě začít tvořit. A když se oprostíte od toho, že to není dokonalý, že to prostě nechcete mít dokonalý, tak ono to jde docela dobře. Já vám teďka zkusím nazdílet moji obrazovku za chvilečku, protože bych vám rád ukázal prakticky nějaký programy, které můžete použít a něco si zkusíme i spolu. Akorát bych teď ještě, než to nazdílím, řekl, že
hodně lidí natáčelo třeba videa na mobil, což je úplně v pořádku. Většinou na ten mobil kolikrát natočí toto video líp než na nějakou třeba levnou webkameru. Ale kde byl teda problém, byl zvuk. Já pak se k tomu můžu vrátit na konci, ale když třeba někdo natáčel na ten notebook a natáčel tak, že si dal webkameru namířil na tabuli, no tak samozřejmě ten notebook nemá tak kvalitní ten zvuk, není tam, je tam ozvěna třeba v té třídě a tak dál, takže tady to je třeba jedna z věcí, na kterou je dobrý si zaměřit. Když uvažujete o tom, že budete natáčet videa pro děti, tak určitě je dobré se zaměřit na mikrofon. A aby to taky nebyl mikrofon všesměrový, třeba na té kameře je problém, že vám pak třeba snímá i zvuky z klávesnice a tak dál. Ale já vás tím teďka nebudu otravovat s těmi technickými věcmi, to se k tomu potom vrátím, jenom že prostě na ten zvuk se často zapomínalo. A když jsem se třeba díval nezávisle na komentáře pod videí od těch dětí, od těch rodičů, tak na zvuk si stěžovali nejvíc. Na to jsou i rozsáhlý výzkumy. Jo. A prostě obecně lidi vám odpustějí obraz, ale neodpustí vám zvuk. Jo? Myslím, že dokonce i tady dneska v tom chatu jsem zas tak takový, jako dejte to víc nahlas a tak dále. Takže jakoby to je jediný, na co si rád pozor. Já teď zkusím nazdílet svoji obrazovku. Jo? Svoji obrazovku. Doufám, že to půjde. Jo. Tak a teď byste měli vidět moji obrazovku, na které mám puštěný Microsoft Whiteboard, tak se jenom zeptám, jestli mi to může prosím někdo potvrdit, protože přece jenom... Jo, jestli je vidět ta moje obrazovka teďka nazdílená. Jo, přikivujete, tak vidím, že jo. Jo, dobře, tak moc děkuju. Tak, první věc, kterou jsem jako doporučoval, bylo, že ve Windows, v klasických Windows prostě 10, tak je aplikace Microsoft Whiteboard. Ta má dvě verze, jednak je to klasická desktopová aplikace, tak jak prostě jste zvyklí, takže i když třeba nemáte internet, tak můžete tvořit. A je to vlastně taková, já nevím, nechci říct úplně náhrada, ale je to takový jakoby základní software k interaktivní tabuli a výborně se to hodí právě pro různé takovýhle interaktivní videa, protože jsou tam prostě různé takovýhle jednoduchý nástroje, který ale prostě zase vám zapříčinějí to, že ta křivka toho učení je velice dobrá, že se to naučí, prostě je to intuitivní, naučí se to každý a nemusíte volat ajťáka, protože to každý má, každý, kdo má Windows 10, tak to má. Jinak ten Microsoft Whiteboard má i svoji webovou verzi, jo, a je to provázáno, takže vidíte i tady vpravo, já vás nechci zdržovat, ale vidíte, že tady vpravo mám svůj účet, takže se mi to všechno synchronizuje a pokud má škola třeba Teamsy, tak v těch Teamsech je to úplně jako jednoduchý. Tak, já to zavřu a půjdem na ty online nástroje, abyste si taky mohli trošku sami něco vyzkoušet. Tak já jsem doporučoval vždycky úplně tu nejjednodušší aplikaci, kterou můžu doporučit nejenom pro online výuku, ale i pro prezenční výuku, lidem, kteří nemají třeba právo nic instalovat, kteří teď hned rychle něco potřebují vysvětlit a sdílet. Tak tím bych začal, zkusíme si minutku, jmenuje se to Web Whiteboard. Já to už používám několik jako let a za ty léta můžu říct, že ten nástroj funguje velice spolehlivě, rychle. Je to kolikrát rychlejší, než třeba kreslit ve smartboardu při prezenční výuce. A můžete to využít k čemu chcete, ale já vám teďka zkusím ukázat jednu takovou vychytávku. Já můžu pozvat ostatní účastníky. Můžu to udělat třeba přes QR kód na prezenční výuce, ale teďka jsme tady online, tak já vám do chatu pošlu tenhle odkaz. A jo. Tak, zkuste si na něj klik. Je, výborně, no teda vy jste skvělí. Já to ještě ani nedořeknu a vy už koukám, že tady jste. Nestyďte se cokoliv čmárat, jo, je to prostě úplně jednoduchý, jo.
pojďte mi tam někdo něco, jo, vidíte, jo, a teď vidíte, že prostě nic jsme neřešili, no tak to je super, já jsem, víte, jo, já ani nemusím nic říkat, a vy už intuitivně s tím děláte, jestli někdo je teďka třeba na mobilu, tak můžete fotit z mobilu a rovno to tam jakoby dát, jo, a vidíte, že nemuseli jsme nic instalovat, všem vám to funguje a je to prostě záležitost úplně jednoduchoučka, kterou nemyslím to vůbec teďka zle, ale prostě kterou, když ukážu paní učitelce na malotřídce, která má třeba strach si něco nainstalovat, tak najednou prostě za minutu už s tím pracuje. Jo? Pak si to třeba chcete vyexportovat, uložit do počítače, takže tady z toho uděláte PDF-ko. To je prosím super, protože já jsem o tom už hodněkrát mluvil, prostě ne, každý má teďka doma počítač, je hodně sociálně znevýhodněný žáčku. A prostě někomu třeba chcete ten výklad, ten podklad, který jste dělali, chcete stáhnout jako PDF-ku, vytisknout, poslat mailem, jo. A prostě tady to toho učitele nějak jako nezatíží, je to zadarmo a prostě, no tak teda já jsem úplně dojatý z vás, musím říct teďka, no. Tak vůbec, mě se vůbec nechce to opouštět, ten nástroj. jo, takže je tady spoustu věcí, které můžete dělat. Ono to vypadá takhle strašně jednoduše, ale ten nástroj je velice mocný, jo. Já, protože vás nechci zdržovat a vím, že máme málo času, tak já se teda moc omlouvám. Já to teďka zavřu, jo, a ukážu vám jiný nástroj. A ten asi se vám taky bude líbit. Taky je zadarmo, je bez registrace a jmenuje se Whiteboard FE. Prosím vás, ten funguje trošičku jinak a jestli jste tady třeba i nadšenci trošku do formativního hodnocení, tak se vám bude líbit. Jestli ne, vůbec nic se neděje. Jo, je to jenom jiný v tom, že je to taky sdílená. Je to taky sdílená vlastně tabule. Já jsem si tady vytvořil sdílenou tabuli. A teďka, víte co, já to možná ukážu úplně od začátku. Tak jak to vypadá, abyste viděli, že to je fakt jednoduchý pro toho učitele. Takže takhle jsem úplně cizí učitel. Vytvořím si tady novou třídu, nějak si to nazvu, tak já napíšu Václav Maněna. Třeba tady můžu si třeba říct, jestli chci, aby mě tam studenti mohli něco přidávat, nemohli, jo. Já dám třeba, že chci, aby mohli, a dám vytvořit novou třídu. Vidíte, takhle je to jednoduchý. A teď já vás pozvu. A teď ten základní rozdíl je v tom, tak. Zase je to zadarmo, nejsou tam nějaký limity, jo, nebo jako. A teďka třeba, počkám, jestli se třeba jeden, dva lidi připojí. Tak tady to funguje trošku jinak. A já vám třeba řeknu, já nevím, napište SIPO, jo, třeba, jo. A nebo vám řeknu, tak studenti, tady jsem pro vás něco připravil, nějaký základní nástroj, zkuste to vymyslet, jo, nebo nějak doplnit. A teďka, jo, to je přesně ono. A vidíte, že já teď jako učitel na jedno kliknutí mám přehled o tom, co všichni ostatní dělají, jo. Zase, nemusel jsem nic instalovat, nemusel jsem, jo. A teďka já třeba řeknu, teda Anička, tak paní Anna nebo slečna Anna, já řeknu, Aničko, tady ale pozor, tady píšete něco jiného trošičku, jo. A nebo prostě můžu udělat to, takže můžu k té Aničce jakoby jít a můžu jít třeba můžu jí to vymazat, to já neudělám, a nebo jí můžu vnutit tu svoji tabuli, takže já, paní nebo slečně Aně, zkusím dát push teachers, jo, a vidíte, a tím jsem jí tam jako říkal, a říkám, Aničko, prosím vás, asi jste nás úplně neposlouchala, tak zkuste třeba podle tohohle vzoru, jo, a je to úžasný, a můžu to udělat i tak, že třeba vám to vnutím najednou všem, jo. Takže kdybychom třeba dělali nějaký dokreslení nějakého schématu nebo tak, tak můžu vám jakoby teď, já nemám to srdce to udělat, když vidím, jak hezky kreslíte, jo, ale je to taky jedna z věcí, kterou opravdu můžu doporučit, nevyžaduje žádnou instalaci a prostě funguje, jo. Tak já se tady koukám strašně nervózně na hodinky, vidím, že máme strašně málo času, takže já ještě bych chtěl říct, že všechny tyhle aplikace, které vám ukazuju, tak potom odkazy na ně vám pošlu nebo dáme je ke stažení, abyste věděli, abyste si teďka netrápili, že si nemusíte nic psát. Jo. Tak já vás klidně nechám
Já vám to zavírat nebudu. A jenom ukážu, že tak, jak jsem před chvilkou ukazoval ten graf, tak můžete použít dvě hodně užitečné aplikace. Každý učitel může to použít a je to zase zadarmo. Jo? Ta první se jmenuje Office Lens. To je strašně chytrá věc, která je určená, původně byla teda k tomu, když studenti sedějí na přednášce a chtějí si vyfotit tabuli, nebo jo, a buď černou tabuli, nebo whiteboard. Nainstalujete si to do mobilu, vyfotíte tabuli a ono to za vás, ono to má docela solidní umělou inteligenci a ono to za vás jakoby vyčistí tu tabuli a uloží to jako ve formátu, který je opravdu velice čitelný, dobrý. Je to prostě takový jakoby skener tabulí, jo. Takže i když je někdo třeba méně gramotný počítačově, nebo má k tomu odpor, tak si prostě nakreslí na whiteboard, na nějaký flipchart, nebo na tabuli ve třídě. Nakreslí to fixkama nebo křídou, tak jak potřebuje. Vyfotíte to v Office Lens a rovnou to můžete ládovat do e-learningu. Jo? Já vám řeknu upřímně, učím několik let výlučně online. Většinu nákresů dělám opravdu ručně. Jo? A je to úplně jako jiný svět a je to úplně jiný signál těm dětem vysílá, než když bych jim tam dělal nějaký složitý jako vektorový graf. Takže prostě nakreslím, vyfotím, ono mi to krásně vyčistí. Super věc. Tak, to jsou ten Office Lens. Já jsem ještě na schvál vybral nástroje, které fungují všude. Je jedno, jestli máte Android, je jedno, jestli máte prostě tablet, jestli máte Apple. Dokonce Microsoft Office Lens funguje i na klasickém stolním počítači z Windows, jo? Tak, já hodně používám Adobe Scanner, taky zadarmo, funguje všude, stačí mobil, nebo jestli někdo chce, tak tablet. Ale zase, nakreslíte si nákres, vyfotíte to, namíříte na to mobil a ono to krásně vyčistí, udělá vám to, takže třeba nějaký rys nebo kus učebnice, vyčistí, udělá to z toho PDF-ko, tady je to krásně vidět, jo? Možná teď, já jsem si říkal, že možná vlastně proč já vám nedám už do chatu, že jo, možná, že to někoho zajímá teď, tak tady to vidíte, jak to funguje a zase, tyhle nástroje využívají umělou inteligenci, to znamená, nevyžadují od toho uživatele nějakou extra znalost, všechno to probíhá automaticky, rychle a to si myslím, že je podstatný, protože když dáte ten nástroj někomu, kdo třeba se s těma počítačema nekamarádí, tak by bylo špatně, kdyby mu to házelo klacky pod nohy, kdyby ho to zdržovalo. Tohle ty nástroje nedělají. Takže tohle to je takové moje doporučení. Já vím, že nemáme vůbec čas a vím, že to je hrozně moc a nechci vás o nic ochodit. Takže vám jenom chci říct, že jsem tyhle všechny věci, o kterých jsem mluvil, tak mám natočený k něm třeba videa výukový. Jsou to většinou krátký, minutový, dvouminutový videa. Jsou dělaný tak, abyste je mohli poslat třeba učitelům, kolegům. Jo? Řeknu to upřímně, já jsem je dělal proto, abych se nezbláznil, abych mohl prostě místo odpovídání a neustále vysvětlování, abych mohl poslat odkaz na video. Takže třeba, my jsme se k tomu už dneska tady nedostali, ale naprosto geniální věc je, a zase zadarmo, je Google Jamboard. Jo? Takže tady vám určitě můžu doporučit zase můj kanál, který se jmenuje Video Výuka, a tam dávám postupně návody polopatický na to, co teda můžete a co teda můžete jako tvořit nebo ovládání těch nástrojů a tak dále, jo. Ale jsou tady i metodické záležitosti, takže opravdu videovýuka je další taková věc, kterou můžete prostě vzít a poslat to a nemusíte nikomu nic složitě jakoby vysvětlovat, jo. A tady třeba máme málo času, takže říkám, jak dělat snímky v obrazovky, to je další věc, jo. Já třeba doporučuji snímky obrazovky dělat tak, aby to bylo co nejrychlejší a aby to bylo možné anotovat. Ukážu vám nástroj, který já používám, jmenuje se GreenShot. Zase stačí jenom, neudělal jsem prosím nic jiného, jenom jsem kliknul na snímek na print screen klávesu. Teďka to je první věc, jo. Já si můžu vybrat, že to takhle vyberu, jo. Nemusím nic pak ořezávat v malování a tak dále, jenom zmáčknu print screen. No a teďka už to můžu klidně uložit nebo dát Ctrl-C, Ctrl-V do Wordu, ale já vám chci ukázat něco lepšího.
ono je v tom editor a já můžu třeba tady, já nevím, jo, teďka nechci zdržovat, takže můžu anotovat, můžu tady něco zvýraznit, můžu tam přidat nějakou bublinku, jo, můžu tam dát nějaký odkaz další, jo. Umí toho strašně moc, můžu toho kreslit, můžu do toho přidávat texty. A tohle, když ten učitel má dělat třeba návod pro děti nebo pro kolegy, jo, pardon, odkaz, jasně, děkuju, tak zase prosím, jenom říkám, je to open source, je to zadarmo, jo, a je to v češtině. To, že já to mám v angličtině, to prosím vás jenom proto, že no, se mi s tím jako líp dělá, jo, a umí to šílený věci a zase tomu učiteli to vůbec nehází klacky pod nohy, protože on jenom máškne print screen tak, jak je zvyklý a prostě jede. A když to nechce řešit, tak dá Ctrl C, nebo to dá rovnou vytisknout, pak pustím nějaký Word, jo. Dám Ctrl V a důvod toho, jo. Za půl roku to stejně nebude aktuální. Nemá smysl se honit za nějakou dokonalostí, jo. Tak jo, tak já jsem vám ukázal takovou ochutnávku, já ještě teďka možná, když už jsme u toho, tak i tu videovýuku, protože třeba z toho něco napadne, tak vám to teda taky hodím. A jinak ten Greenshot umí dělat rovnou verzi tiskovou, zase je to dobrá věc pro tu offline potom, pro děti, který prostě třeba nemůžou a chcete jim ten návod vytisknout. Tak, já asi teďka zase přenechám slovo paní Kuchníkové a poprosím zase o tu moji prezentaci. Jo. Tak, dobře, děkuju. A co byl fakt průšvih, jo, ze začátku a co teda vzbudilo strašně moc emocí a hodně energie to jakoby... Hodně energie se prostě vložilo do takových různých nenávistných bojů, jako rodičů a škol. Greenshot, je to vlastně interaktivní varianta k výstřižku. Víte, já bych řekl, že to je výstřižek na steroidech. Včetně toho, že to umí, nemám teďka čas, ale když si třeba uděláte nějaký dialogový okno, vyfotíte, tak on vám udělá OCR, on vám rozpozná ty znaky. To je super, když třeba chcete... Třeba pro ajťáky to je bomba, když chcete máte třeba nějakou hlášku chybovou, kterou vám ten Windows udělá jako dialog a vy chcete přepsat. Tak v Greenshotu to jde rovnou, že to jakoby pustíte a rovnou to jakoby udělá z toho texty. Jo? Takže já říkám, výstřižky na steroidech, ale děkuju za poznámku o výstřižkách. To je taky věc, o který nikdo neví, že jo? Jo? Takže výstřižky prostě máte ve Windows, můžete je používat. Na videovýuce jsou k ním přímo zase krok za krokem návody. Tak, jo, a teďka teda komunikace s rodiči, jo, to je problém, protože, nebo takhle, hodně těch škol prostě do toho spadlo rovnýma nohama, já tady nebudu, nebo věřím, že uvěříte, že to není nadsázka, když třeba řeknu, že hodně těch škol začalo mít třeba, mají maily na Seznamu, jo, je to prostě paní ředitelka, paní zástupkyně mají na Seznamu, do teďka maily prostě nepoužívali a teďka, přišla tahle situace, no tak začali komunikovat s rodiči třeba přes tyhle ty maily a tak dál. Prostě chybělo tam nějaký systémový řešení i k takovému jednoduchému nástroji, jako byly ty maily. A začaly se teda vynořovat velký problémy s těma mailama, přehlcený schránky a tak dále. Tak jenom jsem chtěl říct, že asi nejlepší rada, kterou můžu komukoliv dát, je stanovit jednotný pravidla komunikace rodičů. Jednotný pravidla a ještě pardon, že to říkám, ale já jsem na ten odpor narazil ani ne tak třeba u vedení školy, jako u těch samotných učitelů. A je to jenom z neznalosti. Když jsem třeba řešil problémy typu, proč bych měla mít další mail, když já už mám mail na Seznamu, tak budu komunikovat s tím. Prostě první rada určitě oddělit pracovní a osobní život, oddělit pracovní a osobní maily. Ale ono to má spoustu i právních důsledků. Já na ně teď nemám tady, jak nechci vás unudit k smrti tím, ale prostě je to opravdu problém. Takže určitě by škola měla mít školní maily a vyžadovat to i od dětí, aby komunikace s učiteli probíhala pomocí školních mailů. Mohl bych vám vyprávět desítky opravdu smutných příběhů z praxe,
kde bylo pak třeba něco dokazovat složitě zpětně a tak dále. A vždycky je jednodušší, když prostě to je na tom školním mailu. Jo, výmluvy typu mě to nedošlo, já jsem si spojit adresu a tak dále. Prostě to je jedna věc. No a na druhou věc, na druhou stranu ty maily by se neměly používat k věcem, kterým nejsou určený. Takže třeba pokud máte nějaký software typu bakaláři nebo nějaký takový školní informační systém, tak opravdu je na zvážení, jako jestli nevyužít maximum jeho funkcí i právě pro komunikaci třeba s rodiči. My třeba v té Březové máme takovou sociální síť, jmenuje se to eŽákovka, vypadá to podobně jako Facebook. A tam prostě ty rodiče... pan ředitel, nebo prostě i my jako učitelé dáváme příspěvky, rodiči na to můžou reagovat, je to jednotný prostor, když se něco řekne, je to jasný, černý, na bílém žádný, ale mě paní učitelka včera psala, že je to jinak. Jo? Takže tohle určitě jakoby je velký problém, který ty školy, a můžu vám říct úplně upřímně, nemají ho vyřešený, doteď ho nemají vyřešený. Jo? Hodně dostávám dotazů, zaveďte nám Microsoft Office třeba 365, nebo zaveďte nám Google Apps, prostě hodně těch škol tohle to nemá vyřešený. A ještě taky jsem zažil bohužel i pár takových bezpečnostních incidentů, kdy třeba paní učitelka ten e-mail použila v nějakým jiném systému a pak si do toho někdo naboural. No, je to na dlouho, nebudu vás tím držovat. Bylo velice lákavé dát mobilní čísla těch učitelů. Pokud můžete, tak to nedělejte, protože ti rodiče, oni to fakt nemyslí zle, nebo já jsem přesvědčen, že to nemyslí zle, ale pokud mají ti učitelé jakoby mít nějakou regeneraci, tak prostě není dobrý, aby rodič měl jejich soukromý mobil, aby jim mohl kdykoliv zavolat, a oni samozřejmě volají o víkendu, protože i třeba pro mě ze své zkušenosti můžu říct, mě se v době té krize začaly ty dny úplně stírat, jako, jo, co je neděle, co je pondělí. A bylo to prostě úplně extrémní situace. A fakt si nemyslím, že ty rodiče to mysleli, ale on prostě zavolá, jo, a ten učitel se z toho zblázní, jo. Tak já jsem se nezbláznil, já jsem začal točit prostě videa, jo, ale opravdu je to velice problematická věc. No a teď takový míň příjemný záležitost. Pozor na GDPR, jo. Řeknu vám dvě takové poznámky. GDPR je docela dobré zavést na škole jednotný systém e-mailu pro děti i pro učitele. U těch dětí, pokud já mám třeba hodně rád ten systém, že je to jméno.příjmení@škola.cz, jo. Protože to je snadno zapamatovatelné, nemusíte to řešit, je to jednoznačné a tak dále. Ovšem, některé ty školy, které vůbec s tím doteď třeba nepočítali, tak si neuvědomují, že jsou to osobní údaje a že prostě jsou povinni na tohleto mít jakoby souhlas od rodičů. Jo? A bohužel máme i pár už takových precedentních jako příkladů, který řešil Úřad na ochranu osobních údajů v tomhletom smyslu. A je to věc, na kterou byste si měli jakoby určitě dát pozor u třeba zřizování těch e-mailových adres. Ale co bylo asi horší, a já teďka poprosím možná o další slide, jo. Jestli mě tam, ano. Horší bylo, že vlastně ty školy v takové té opravdu v tom byla krize, bylo prostě potřeba teď hned něco řešit, jako tam nebyl moc čas přemýšlet, tak prostě začali přemýšlet, jako jak třeba se dostat k těm dětem. A teďka paní učitelka třeba řekla, no já používám WhatsApp, to je super. Tak a najednou začali používat prostě WhatsApp. A někdo začal používat Facebook skupinu, někdo začal používat tohle a tamhle to. A já tady teda opravdu musím říct, že jako kdo tady opravdu svorně mlčel a kdo teda si dal velký pozor, aby školám nepomohl, aby nevaroval třeba ajťáky, tak z velké části byli GDPR pověřenci. A můžu vám říct úplně upřímně, je mi to jedno, jo, já to prostě řeknu, jak to je. Hodně škol mě třeba i volalo a já říkám, tenhle ten problém musíte řešit se svým pověřencem. A oni říkali, a kdo to je, jo. Jo, protože ty se ajťák třeba neznal kontakt na pověřence, jo. Takže byly i druhé extrémy, neříkám, byly extrémy, že třeba ajťák řekl, že nechtěl něco zavíst, takže to je v rozporu s GDPR, ale prostě ty školy byly hozený, a hlavně teda ředitele, byly hozený do vody, vůbec si neuvědomovali tu problematiku. A nikdo je nevaroval, jo. A najednou, a teďka přijdou ty tatínci chytrý, že jo, který vědí, jak to všechno děláte blbě, jo. A vždycky se ve třídě jeden najde. Ten precedens, o kterém já jsem mluvil před chvilkou, ten vznikl tak, že jedna maminka se taky stěžovala prostě, že nechce, aby třeba její dítě mělo účet na Google, jo. A tím se prostě celá ta mašinerie rozjela. A teď jako od těch expertů na GDPR většinou zaznívalo, no víte, my jsme spíš právníci a ono je to takové spíš jako to IT, to není úplně, to je spíš na ITák, jo.
Ministerstvo taky se nějak nepředalo v tomhle s těma informacema. Takže hlavně na prvním stupni to byl problém. Je potřeba si uvědomit, že tyhle služby typu WhatsApp a tak dál často mají v podmínkách, že můžou být třeba až od 16. Víte, že my máme nově adaptační zákon GDPR, který zase říká, že to může být až od 15, jo? A tohle nikdo neřešil, ale já vám jenom říkám úplně upřímně, že to někdo řeší, jako určitě se nějaký chytrák najde, který jakoby bude chtít být za machra a ukáže na to. Takže je dobré tohleto využít třeba prázdniny k tomu, aby se to nastavilo, aby se tyhle služby jako eliminovaly, jo? A pro mě tohle je jedno z největších zklamání, že prostě někdo nechal ty školy vymáchat úplně a jako všichni svorně byli sticha, jo. Takže to je něco, co opravdu tady je a jenom se ten problém, když to řeknu, jenom se odložil, jo. Pojďme teda dál. Myslím si, že určitě k tomuhle třeba mě řeknete do chatu pak nějaký dotaz, tak abych teďka neotravoval, nezdržoval tím. A další věc, to byl suverénně asi nejčastější dotaz, který jsem začal, jakoby řešit, když to začalo celý, jo, tak bylo, jak teda zavést online výuku, že já neznám, možná, že někdo z mých předřečníků třeba už definoval tu online výuku, já prostě za sebe neumím vám říct, co je online výuka, jo, neumí to říct nikdo, je to stejná situace, jako před třeba 15 lety byl e-learning, naprosto obecný pojem, teď se definujete, jo. Pro někoho je online výuka, že máme Teamsy online, se tady povídáme spolu, pro někoho je online výuka, distanční výuka, e-learningem, já to nevím, ale prostě začalo to tak, že ty lidi mi začali říkat, hele, hlavně třeba angličtináři to přišlo, my potřebujeme prostě s těma dětma mluvit a potřebujeme jim pouštět videa, jo. Takže to byla první věc, prostě ta mylná představa, že jakoby si jenom sednem před počítač, ale že jinak to bude stejný. Ta online výuka vyžaduje naprosto jinou metodiku. Je to úplně jako jiný svět. Najednou zjistíte, že nemůžete s 30 lidma si povídat přes webovou kameru, že to prostě funguje všechno jinak. Narazíte na technické problémy. To je jako, těch problémů je šíleně moc. A technicky to nikdy nevyhrajete. A teďka zase, tady to je apel na ředitele. Prosím vás, ředitele jsou teďka v brutálně špatné situaci, protože jim chodí do mailu pořád nabídky. Kupte si náš videokonferenční software, ten vydrží 300 dětí a tak. Nevydrží. Pokud jste učitelé, víte, že to je metodicky stejně jakoby nereální. Jo. Ale prostě ta představa taková byla, takže třeba začali ty angličtináři po mně chtít, jak můžou sdílet videa. Oni se u sebe pustí YouTube a teďka chtějí, aby s dětma, protože to tak jsou zvyklí z prezenční výuky, pustím video na YouTube a teďka o tom pak chci diskutovat. No ale takhle to jakoby nefungovalo. Chtělo to úplně jinou metodiku, protože prostě najednou se to přehltilo, najednou ty děti. A já vám řeknu, že za ty roky, co učím v Březové, tak ty rozdíly nejsou jenom třeba sociální, zdravotní nebo nějaký technický, jo, ale jsou tam prostě i objektivní příčiny, proč třeba dítě nemůže mít zapnutou webovou kameru. Tady v době koronakrize to bylo z jednoho prostého důvodu, prostě oni ty děti neměli ty kamery. Jo. Prostě spoustu škol nemělo ani kamery, měli třeba mikrofony, ale kamery prostě jakoby nefungovaly. No takže to je první takový zklamání, jako co teda jako s tím, já ty děti nevidím. Já třeba teďka mám ohromnou výhodu, že vás vidím, můžu se na vás koukat, můžu třeba něco říct a vidím, že třeba pokývete hlavou nebo něco uděláte, jo. Ale prostě v ty online výuce často, při té prezenční jakoby online výuce, tak tam opravdu ty děti nevidíte. A musíte s tím prostě pracovat. A já jsem teďka s hrůzou četl několik článků, docela bych řekl renomovaných jako odborníků, kteří říkají, musíte vždycky mít tu kameru, musíte nutit děti, jo, to v jednom článku bylo, musíte donuté dělat jako s kamerou zapnutou. Ne, je to špatný. Já jsem se na to třeba říkal, ano? Moc se omlouvám, Václave, máme malinko času a já jsem tě nechtěl přerušovat. Naopak jenom chci vypíchnout pro těch posledních 5-7 minutek to, že už jsme nazdílili náš dokument s výstupy, budeme rádi, když budete reagovat. A samozřejmě teď záleží na tobě, jestli budeš chtít ještě nechat nějaký prostor na dotazy nebo něco otevřít, ale promiň a můžeš pokračovat. Jdeme rychle na to, protože já vám dlužím ukázku. Takže prosím další slide, jo. A tohleto je asi něco, na to se budete hodně ptát, o čem třeba budete se hodně diskutovat, a to jsou prostě úkoly, to je jakým způsobem, teda zadávat úkoly, jak je hodnotit, kdy je vyhodnocovat, jo. A
Já jsem velice často byl úplně v šoku. A když jsem třeba zjistil, jakože vlastně učitelé mi říkali, my teď nemůžeme hodnotit. My nemůžeme hodnotit, protože my nevíme, kdo za tím počítačem jako sedí. Jo. Takže tady opravdu jako je potřeba si zase uvědomit, že to je úplně jiný svět, je to úplně jiný způsob a je potřeba tu metodiku tomu uspůsobit. Já vám ukážu prostě svý praktický jako úkoly, tak jak je třeba mám, ale dávám několik takových rad. V první řadě je potřeba si říct, jakoby, co je cílem. Já jsem opravdu byl velice jako z toho špatný, když jsem třeba zjistil, jak některý učitel jakoby jenom zahlcují ty děti, posílají 10 mailů denně. Jo. Spíš bych řekl, že je cílem prostě, aby se to dítě třeba naučilo trošku i něco jiného, ale za to pořádně, ale aby se to nebylo ve stresu. Oni to nedělají na schvál, ty děti. Oni prostě třeba fyzicky se nedostanou k tomu počítači. Jo. Takže moje třeba rada je, jako za ty roky vyzkoušená, opravdu je potřeba těm dětem dát dost času a na každý ten úkol, ale si to stanovit jakoby stejně. No? Řeknete třeba, na dobrovolný úkol dávám vždycky 2 dny a ten deadline je vždycky třeba 23:59, jo? Aby to nebylo jednou ve 12, jednou odpoledne a tak dále. Pokud jde o testy, já v podstatě vám můžu říct úplně upřímně, to uvidíte, to je brzové za chvilku. Já nemám povinný testy, já prostě nemám. Jo? Děti samozřejmě musí mít test jakoby nějaký závěrečný a tak dále, ale většinu těch testů dělají fakt dobrovolně a mají na to minimálně 2 pokusy. Když jsem byl mladší, tak jsem to neuznával a měl jsem vždycky 1 pokus. Měl jsem strašně moc problémů, protože mi pořád říkali, mě to spadlo. Zrovna když jsem dělal test, tak mi to spadlo. Jo. No, to byla klasická výmluva. Jo. Třeba i na vysoké škole to bylo úplně stejný. Takže teďka dávám testy 2, mají 2 pokusy, jsou klidný a mým cílem prostě ani tak není ta známka, jako aby se něco fakt naučili. Takže to je jedna z věcí. A chce to čas a chce to mít to stejný. A je dobré to stanovit na škole jednotně. Jo? Že třeba na úkol má ten určitý čas, že jich třeba nedostane tolik a tolik denně. Jo? Tak, já teď vám zase teda nazdílím obrazovku. Obrazovku svou nazdílím a ukážu vám, prostě úplně vám teďka se odkryju, jo? Úplně a uvidíte. Ukážu vám reálnou věc. Jo? Teď si teda vůbec nejsem jistý, jestli sdílím tu správnou obrazovku. Tak teď byste měli vidět moji obrazovku s Moodlem. Je tam logo 3 sester. Jo, super. Tak. Já osobně prostě jsem se opravdu velice rozezlil, když jsem viděl třeba i mý kamarády, co jim chodí z těch škol za zadání, že prostě přijde 10 úkolů denně. Takže já vám ukážu prostě třeba přístup trošku jakoby jiný. Jo? Ukazuju vám část, nebo ukážu vám celý úkol, který jsem, já ho zvětším, protože asi vím, že to... Tak. Ukážu vám úkol, který mimochodem je dobrovolný, tenhle ten úkol, jo? Který vlastně ty děti, je to jeden úkol, má asi 10 podúkolů. Jo. A který vlastně je donutí dělat strašně moc věcí, který naprosto skoro vylučuje, aby to bylo jako falziš, aby se to dalo, vylučuje plagiátorství. A má spoustu mezipředmětových vztahů, má spoustu jako výchovných rovin. A jde o to, že prostě skupina 3 sestry má písničku Konec Bula Máchy. Jo? Takže dostali za úkol si tu písničku najít na YouTube, nebo tu tady mám přímo. A ta písnička je podle nějaké písničky Iggyho Popa zase. A teďka, kdo to byl Bůl Mácha, jo? Že to je nějaká postava z povídky Josefa Škvoreckého. Kdo to byly Luketky, kdo to byly... A teďka prostě on tam je spousta jako reálí v té písničce. A já jenom chci říct, že tady, jak moc to vidíte, já to tady ukážu. Jo? Nemáme čas, takže já řeknu třeba, že Bůl Mácha stojí a prší mu za raglán. Co to je raglán? To je, když to dáte do Google, raglán, to si pak někdy zkuste, jo. Tak to nejde prostě. Takže musí na Wikipedii, ale zase tam to taky je blbě, jo. Takže to bylo docela jakoby zajímavé, co to je raglán, jo. Co to je luketka, kdo to byl pásek. No a teďka, co to byly páskovský tance, co to je UKDŽ, proč UKDŽ dneska už neexistuje, kde ho v Praze najdeme, jo. A zase, ta povídka toho Škvoreckého,
je v archivu elektronických knih Městské pražské knihovny. Jo? Takže oni si tam můžou to najít. A zase já je nenutím, aby si celou tu povídku přečetli, ale hodně si jich přečetlo. Jo? Hodně dětí má problém třeba s citacemi, s autorským zákonem. Takže uveďte bibliografickou citaci. Potom ty páskovský tance a tak dál, to zase byli starci na chmelu a tak. Já to tady říkám kvůli něčemu úplně jinému, kvůli tomu, co mě vlastně úplně dojalo, můžu říct, když jsem to vybíral, ty seminární práce. Tohle těm dětem zabralo třeba klidně 14 dnů. Museli fakt makat. Bylo to pořád jedno zadání. Strašně snadno se to hodnotí. Je tam spoustu mezipředmětových vztahů, ale stalo se hlavně úžasná věc. Oni zjistili, že nevyhledají raglán na Google, nevyhledají luketku. Co to byli starci na chmelu? Oni začali se ptát na to svých rodičů. A zjistili, mě třeba jeden kluk mě tam napsal, že byl třeba pankáč a že ty páskovský tance, že to mu připomíná ty pankáče a tak dál. A vlastně se do toho zapojila celá rodina. Dozvěděli se strašně moc ty děti. A já jsem měl 14 dnů pokoj. Byl to jeden jediný úkol. Jo? Já to říkám pořád do kolečka. Děti je potřeba nepřetěžovat. A dělají málo, ale pořádně, do hloubky. Takže to je prostě za mě všechno. Já teďka předám zase slovo, a protože tam mám poslední slide, kde vám chci říct, že... Takže poprosím ještě o ten poslední. A máme už jenom teda poslední minutku, Václave. Přesně tak. A já chci říct, že ten projekt CIPO, dle mého názoru, velice dobře to chytnul za správný konec. A že opravdu reálně pomáhá. A že máme tu vazbu hlavně, nebo ty témata těch webinářů přicházejí z praxe, od těch metodiků, od těch metodických kabinetů. A chtěl jsem říct, že ty webináře budou pokračovat, protože máme velice dobrou zpětnou vazbu, hodně lidí nám psalo, takže webináře budou od září pokračovat. Budeme moc rádi, když nám kdokoliv dá podklady, když vás napadne, co byste třeba chtěli. A připravujeme i publikaci pro střední školy a pro základní školy, ta by měla být září o tom, jak dělat webináře. A mrkněte se na web projekt CIPO.cz, je tam opravdu jakoby dost, bych řekl, kvalitních materiálů, za který se teda rozhodně nestydím. A jsem strašně moc rád, že jako tam mám takovýhle kolegy. Takže já vám teď moc děkuju.